1922, Walter Lippmann, ten pán se jmenoval, jeden z otců zakladatelů PR, moderního PR, dříve propagandy, napsal knihu, vlastně vydal v roce 22 už, kterou nazval Public Opinion, veřejné mínění. Četli jste ji někdo? Super. Málo, když se někdo přihlásí, to přijde jedna ze základních knih pro dnešní dobu. Jedna z nejcitovanějších knih z oblasti PR. A je citovaná proto, že tomu Lippmannovi se tam podařilo pojmenovat určitý fenomény toho, jak funguje demokratická společnost. Klíčová věc je ta, že lidi v moderní společnosti rozdělil do třech kategorií. Pyramidálně. Nahoře jsou mocenské elity, to nazval, pak dole pod něma jsou pomocníci elit a nás ostatní, běžný lid, nazval zmateným davem, kterým je možný hýbat pomocí PR technik doprava nebo doleva podle toho, jak mocenské elity potřebují. Hlavním cílem mocenských elit minus 10 000 let naspátek, od momentu, kdy začalo zemědělství, začalo vznikat soukromý vlastnictví, člověk se začal usazovat, začaly vznikat první hierarchie, tak hlavním cílem mocenských elit je udržet si moc a ideálně ji i posilovat. Do zhruba 17. století, kdy se to začalo ve Velké Británii měnit, a do dnešních dní v totalitních společnostech se to dělalo jednoduše. Že jo? Jak to dělali mocenské elity? Normálně prostě silou. V moderní demokratické společnosti už to tak snadný není, už nemůžete tak jako tlouct ty lidi a zabíjet je a jako nechávat je zmizet, tak se na to musí jít rafinovaně. A to byla druhá věc, kterou ten Lippmann pojmenoval. Nazval to výroba souhlasu. To znamená, že se snažíte vyprávět příběhy, na kterých se snažíte, aby ta společnost vlastně se shodla. Manufacturing consent, jinak.